No. No. Tohle nebyl zrovna dobrý nápad? Servus lidi, moje jméno je Fajné a já tě vítám u mého nového videa. Tentokrát je tady zase další tech, do kterého mě nominovala Claire. No, tak to nebudu nějak dál prodlužovat a jdeme na ty otázky. Tvoje vlasy? Šauma. Oblíbená věc? Kamera. Sen z minulé noci? Mám říct pravdu? Nemám říct pravdu? Radši ne. Škola. Vysněné auto? Range Rover. Já to zase určitě vyslovuju úplně blbě. Já radši řeknu něco jiného. Ferrari. Tvůj strach? Pavouci. Fuj. Rošlápnul. Místnost, ve které se nacházíš? Stodola. Věc, kterou jsi naposled používal? Co bys si chtěl být za 10 let? Kunda sem, kunda tam. S kým jsi trávil čas minulý večer? Co nejsi? Arnold. Poslední věc, kterou jsi dělal? Ukazoval jsem svoje svaly přece. Kurva, jedno slovo. Co máš na sobě? Košili po dědovi. A tričko. Poslední věc, co jsi jedl? Sušenka. Sušu jsem jedl. Sušu. Tvůj život? Fajn. Tvoje nálada? Fajn. Kdy jsi se naposledy zasmál? Tvoje oblíbená víkendová činnost? Věříš na duchy? Ne. Kurva. A to by bylo pro toto video všechno. Jestli se ti video líbilo, nezapomeň mi dát palec nahoru. Tak se mějte fajnově a serus. A jestli mě ještě neodebíráš, tak mi dej odběr. Dělej. Budu fakt moc rád, když mi ten odběr dáš. Nečuma, dej ho. Jako já ti do toho nenutím, ale... Ale prostě dělej, vole. No, takže asi tak.